Díky SA. Díka SA patří mezi sběrateli německých chladných zbraní z období druhé světové války neboli nacistického Německa mezi jednu z početně nejvíce rozšířenou. Navzdory této skutečnosti se jedná pro její esteticky velmi příjemné řešení zpracování o relativně velmi atraktivní dýku. Ze sběratelského hlediska je důležité upřednostnit autentičnost a v neposlední řadě i stav dýky, kterou chce skutečný sběratel opravdu umístit do své sbírky. Nejprve ze všeho je třeba brát v úvahu fakt, že právě zmíněné široké rozšíření dík SA nám dává vždy také možnost širokého výběru a porovnávání stavu. To je velmi důležité především pro začínající sběratele, kteří mohou velice snadno stát obětí vlastní neuváženosti způsobenou nedostatkem informací. Pokud bereme sběratelství dík SA skutečně vážně, ne pouze jako několika měsíční záležitost, pak musíme dbát na zásady skutečného sběratelsky cenného artiklu. Ve sběratelství dík najde o co největší počet bez ohledu na kvalitu a původní stav, ale o skutečně hodnotný zachovalý kus. Po porážce nacistů v Německu a v dalších zemích, které byly nacisty okupovány nebo se k nim připojily, přišla vlna nenávisti k veškerým nacistickým symbolům. To přirozeně odradilo i na častém ničení a denafikaci nalezených předmětů, které tyto symboly nesly. Pokud to nebyla nenávist, tak strach z represí a schraňování, které mohly být vnímány jako všeobecná propagace fašismu neboli nacismu. Do roku 1989 bylo sběratelství této kategorie volně tolerováno. Toto ničení zasáhlo i přirozeně díky SA a proto se často nalézají díky s odstraněnými symboly. Také skutečnost, že po válce to byl už tak velice rozšířený materiál, neubíralo to na nešetrném zacházení. Takže jo, já vám moc děkuji, že jste se na tohle video podívali a pokud se chcete podívat na ostatní videa, zanechejte odběr. Mějte se pěkně a omlouvám se za všechny gramatické chyby, které nastaly při dělání tohoto videa, takže se mějte pěkně a čau čau.